tvojí výprask, ty pičo. Ty vole, i mamka by o tobě řekla, jaký jsi kokot. Ty čuráku zamrďanej. Co si myslíš, ty skurvená kedlubno? Chápeš? Děláš fréra, co? Jsem dojedeš, budeš mluvit jaký hovna, ne? Co si myslíš, ty... A ty tady flexíš, jak úplně vypatlaný kokot. Ty nemáš čím, ty hovne. Co meleš za hovna? A co meleš ty, co flexíš? Já mám Lambo. Máš. Já mám saprý mikinku z Číny, pičo. Ty kokotko. Všechno, všechno, co ty chceš. V hlavě máš nasráno, ty zmrdě zapíčené. Kámo, fakt tě zbiju. Dáme srazy a zbiju tě. Kámo, to nepřežiješ. Dáme srazy a zbiju tě. Jsi jak neandertálec, mluvíš jak neandertálec. A ty jsi co? Co za hovno? Já jsem chytrý kluk z Brna. Z Brna, tam jsou tak garanti, ne? A co ta tvoje rají, nebo jak se jmenuje ta... To bys chtěl, co? To bys chtěl vědět. Drž piču, mluvím, já To bys chtěl, to bys chtěl vědět, co ty nemáš, to piču, neskákej do řeči, mluvím já. Debile. Mluvím já, tak nemůžeš mluvit, ty zmrdě. Kámo, ty jsi spadí. Když mluvíš ty vole, tak já se šimnou. Hovno. Protože melíš takový hovna, ty skurvenče. Ty vole, ty jsi SpongeBob, držu. Máš beďaru prostřed vole nosu, vole, jak... A ty máš to, kámo, ty jsi jeden velký beďar, ty mrtko. Ježiš, ne. Já vůbec nevím, proč s tebou ztrácím čas, ty vole. A já nevím, proč... Já nevím, co to máš říct. A kámo, co ta tvoje prostitutka přítelkyně? Prostitutka, no, ty jsi asi plný vymrdaný kokot, ne? Vymrdaný kokot, jak ti tam mačkala tu klobásku, tak hledala si dlouho, co? Ježišmarja, to je retard, to je a strašný. ty jsi co mentále? Já? Já jsem aspoň něco dokázal, ty mrtko, vole, mluvíš, Co vole, jsi dokázal? mám z apartmánu, vole, nebudeš volat, ne? To je úspěch 21. století. Kámo, a ty jsi tam koupil jednokolku, ty mrtko. Jako jednokolku, ty retarde. Drž píču, nikdo se tě na nic neptal. A ty jsi si právě zeptal, jestli mám jako jednokolku, ty mrtko, Drž vole. píču, mluvím já. Ta tvoje rajda. Co jsi řekl před na půl hodiny. Kámo, mluvím já, tak já taky deseti, ty kokote, zapíču. Vole, už si dej tričko nebo něco, já se na to, vole, tělo, vole, jak mrkvička nemůžu dívat, vole. Tak počkej, fér. Počkej. Děláš týpka, co? No, Calvin Klein, buzerant. A ty jsi co, týpek? Já jsem týpek. Hlavu máš jako lilek, co? Jo, lepší než mrkvička, vole. Ty jsi co, ty hovno? Já? Facku a obletí si je 3krát dokola, ty hovne. Protože ty bys musel, vole, bylý snažil, říct, aby si mohl, vole, se dotknout, vole. Ty vole, ty mi budeš ladit kotník, pak na nám nedosáhneš, ty hovne, kořena. Ty ještěrko jedna zapíčena. Ach, ježiš, ty jsi taková žížalka, no, ty vole. Ty vole, Marťánek, ty mi chutili na tu reklamu na Marťánek. Až začne chcát, tak jsi ten, vole, ty rosteš. Ty kokotko, mluvím já, nikdo se tě na nic neptal, ty šašku jeden. Tak povídej. Co? Zrovna jsem doval vysokou školu Tradavice. Jo, takže ty máš taky imaginární svět, jo? A ty máš co? Ty máš real svět Zíka Paula. Bydlíš v izolovaném domu. Ty vole, pořád děláš, že bys mi dal flašku a potom nepřijedeš, ani nedáš srazit, ty hovné, pojď ty vole. Tak jestli ty tam, vole, mamka dotlačí v kočárku, ty vole, tak můžem na sraz. Ty vole, ty jsi mentál, kamo. Ty jsi mental. Mami, prosím, zavezeš mě na sraz s Johnem Mariánkem, já nemůžu řídit. Ty vole, já bych taky došel pěšky, ty rozbít hubu, ty mrtko zapíčená hovna, koka, ty vole, vypadáš jako prasátko na jídlo. Jo, prasátko na jídlo, no jo. To dává smysl. Ty vole, tvůj život nedává smysl, ty sračko jedna. Kokotko, mrtko, zapíčená, ty 9 let. Nádech, výdech, ty vole, jo? Ty vole, nádech, výdech, by si měl udělat ty jaký ty korunu zmrdě. Nádech, výdech, a ti nepraskne žilka, už je celkem pozdě. Ty vole, ty zapse. Ty vole, přiješ tady něco vtipnýho, ty zmrdě. Ty no, žížalo. Ty kokote. Přijde, ty No to vole. je musíš ve školce mlátit, že?
přijdu pěšky na ten stát a zbiju tě, ty zmrdě popíčené. Ty vole, na nás se těším. Tak jo, kdy a kde zmrdě? Kdy a kde? Kdy a kde? Kokote, kdy a... Ale v Brně na náměstí, ať je to zajímavý. Ty vole, tu mám 500 kiláků, já jsem od Prahy, kokote. 300, sorry. Tak to asi půjdeš hodně dlouho pěšky, ty vole. Ty vole, proto, aby si mi klečel u kolenou a kouřil jak na tvoje Riley včera, tak se to vyplatí, ty zmrdě za to. Já mohl to v tancu máš, co? Buzík. Buzík. Ty vole, nevím, kdo tady byl vyplašený, že na něj poprvé leží holka. Tak jo. No nic, kámo. Máme 15 sekund a pak se to vypre. 15 sekund. Přijmeš mi ještě jednou a já tě sundám, ty kokote. No, já si myslím, že ty potřebuješ, vole, vychladnout, vole.